Tak se na to podíváme. Práce. Tam si povedeš dobře. Škola. Tam taky nebude žádný problém. Ty máš kluka, viď? Ahoj. Ve tvém životě se objeví další muž. Čekala by tě s ním úplně jiná budoucnost. Budeš si muset vybrat. No jak bylo dneska, povídej. Co, u kartářky? Hmm? Prosím tě. Teď ho miluješ. Ale dovedeš si představit, že jsi s ním celý život? Určitě je něco, co ti na něm vadí. A co ty? Jak ses vlastně měl? Dobrý. Jo? Tak jestli ti to už teď vadí, tak to ti garantuju, že za 5 let s ním nebudeš schopná sedět u jednoho stolu. Promiň. Dáš si? Ty si opravdu nedáš? Ne. Thank you.
Třeba prostě neměl náladu. To se občas stává. Ale co když měla pravdu? Co když opravdu mezi náma něco vyhasíná? Houby vyhasíná. Víš co, jdi si koupit nějaký hezký prádílko, pak běž domů, uvaž mu večeři a všecko bude v pohodě. No jasně. Ještě se budu před ním producírovat v prádílku. Jsem blbá, že jsem tam vůbec lezla. Co třeba František? No, to by šlo? Tak jo.